Zástupci spartianského Ačka ve středu navštívili Hvězdný bazar, který je unikátním charitativním projektem na podporu vozíčkářů po poranění míchy. Do kamenného obchůdku v Jungmanově ulici dorazili Kosta, Lukáš Vácha a Ondra Švejdík. Já si myslím, že tady tato akce patří k životu fotbalisty. Myslím si, že obzvláště tato akce je velice prospěšná a my tady tuto akci děláme velice rádi a doufám, že jsme pomohli podpořit lidi, kteří mají, nebo kteří jsou na vozičku a doufám, že jim to pomůže. When I'm in a place like this, I feel actually greatly honored because I know that it's the people who are trying to fight for survival. And for me, life is all about that. You know, it's all about fight to survive. Všichni tři fotbalisté podpořili projekt věnováním svých osobních podepsaných předmětů, které Hvězdný bazar následně prodává široké veřejnosti a výtěžek z prodeje poté předává na konto České asociace paraplegiků. Tak my jsme byli všichni tři hrozně originální, my jsme všichni přinesli kopačky, já jsem přinesl sálovky do tělocvičny. Myslím si, že až tak přijdeme příště, tak přineseme nějaké jiné věci a budeme více nápaditější. Cenné suvenýry, které Hvězdnému bazaru Spartané věnovali, si můžete zakoupit i vy. Buď přímo v prodejně Hvězdného bazaru v Jungmanově ulici 7 nebo na internetových stránkách www.hvězdnybazar.cz.